Ahoj, já vás vítám u nové rozbalovačky. Dneska tady mám několik balíčků z AliExpressu do 2 dolarů. Vy nezapomeňte dát odběr a zvoneček a taky mě sledujte na Instagramu. Dneska jsem tam třeba sdílela nákupy na Rose Gálu. Dneska tady mám teda 4 balíčky plus minus do 2 dolarů a jak můžete vidět, objednala jsem voňavky. Objednala jsem tedy jenom vzorky, protože se mi zdálo zbytečně utrácet za plné balení a všechno jsou to napodobeniny známějších parfémů. Každý flakonek má 3 ml a má takovou klasickou střičku. Ne takové ty blbé tyčky, které se vždycky špatně otvírají a tohle prostě normálně nastříkáte jako klasickou voňavku. Každý kus stál zhruba 20 korun plus minus a balíček dorazil za 28 dní. Co se tedy týče těch voňavek, tak já jsem celkem nadšená, protože jsem očekávala, že to bude šílenost a šílený hnus, když to řeknu na rovinu, protože jsem se bála, že to budou takový klasický, typický, záchodový, hnusný vůně, který budu chtít vyhodit. A jsem docela milé překvapená, že všechny vonějí hezky, dvě mi teda nějak jakoby nesedly, takže to už je jakoby spíš asi můj problém, ale i jsem to dávala očuchat Genisovi a říkal, že vonějí hezky ty voňavky, že to není opravdu záchodová vůně, takže za mě jo, za ty peníze. Nevím teda, kolik by tam třeba stálo plný balení, to už jsem neskoumala, ale takhle ty vzorečky, pokud by si to chtěli vyzkoušet, tak určitě ano. A mě nejvíc teda zaujala tahle vůně, je to tedy napodobenina Miss Dior Blooming Bouquet a cítím tam dost květiny, potom je to takový hodně sladký, já jsem si teda dělala poznámky a zároveň jsem si to nastříkala a trošičku tam cítím i nějakého ostřejšího koření nebo něco takového lehce orientálního jsem chtěla říct. Tahle voňavka mě teda zaujala úplně nejvíc a přemýšlím, že až tady sdělám moje voňavky, tak tuhle si pořídím, protože to je prostě, to je moje voňavka. Netuším vůbec, jestli to bude vonět stejně hezky jako originály, nebo podobně jako originály, protože žádnou z toho jsem neměla, ale voní to opravdu příjemně. A jako druhá mě teda zaujala napodobenina Dioru a je to voňavka J'adore, asi se to čte. A ta je taky taková dost sladká, až trošičku, teďko jak se to rozvonilo, bych řekla na tom papírku, já jsem to stříkala ráno, tak tam cítím květiny, mandarinku, co jsem si tady poznamenala a trošičku i něco svěžího mi přijde a voní to opravdu skvěle, to je můj druhý favorit a tu taky určitě vypoužívám. Jako třetí tady mám napodobeninu teda voňavky od Thierry Muglera, je to voňavka Angel, je to taková hvězdička, ten flakonek, ta vypadá moc hezky. Poznamenala jsem si tady, že cítím kořeněnou orientální vůni, ale zároveň je to takový dost svěží. A tuhle vůni určitě používal někdo z mýho okolí, protože já si ji prostě s ničím tak nějak hrozně vybavuju a nemůžu si vzpomenout s čím. Protože ta voňavka prostě mi strašně něco připomíná. Ještě jsem si tedy napsala, že mi to hodně připomíná léto, moře a dovolenou u moře prostě. Taky hodně hezká vůně, ale není to úplně můj styl, já mám radši takový sladší. Tahle je spíš taková svěžejší kořenina, ale nevoní vůbec blbě. Pak tady mám teda napodobeninu voňavky od Guerlaine a jmenuje se asi La Petite Robe Noire. Netuším, jak se to přesně vyslovuje. Tahle je taky taková kořenina, cítím tam trošičku pomaranč, bych řekla, nějaký hořký trošku. Květiny a takový prostě jakoby ostřejší, kořeninější. Taky voní moc hezky a určitě taky není k zahození, ale není to úplně můj styl. A poslední tady mám voňavku Bluebell, netuším tu značku, tu jsem si tady nepoznamenala. Cítím tam jasmín, konvalinku a louku, takový prostě květinky plus něco takového zeleného. Já nevím, takovou posekanou trávu nebo něco takového prostě divného, to se mi úplně nelíbí. A ten jasmín a konvalinka mi tam přijdou dost výrazný. A ve výsledku mi to trošku připomíná nějakou mejdlovou vůni, netuším. Tahle mi úplně teda nevoní a asi ji nevypotřebuju. Zkusím ji dát třeba mamce, počuchat, uvidíme, ale pro mě to není úplně nic zajímavého. Ve druhém balíčku mám pásek, stál $1.88 a dorazil mi za 32 dní, což je teda měsíc, nic moc, ale
Pořád to jde, všechny balíčky mám pocit dorazily kolem 30 dní. No a jak jsem říkala, objednala jsem si pásek, byl docela hezky zabalený v krabičce, což jsem ani nečekala. A je to tedy pásek ve stylu Gucci, protože se mi tenhle styl líbí, ale rozhodně nejsem ochotná zaplatit za pásek 5000 a více, takže jsem si objednala takovejhle podobnej, který má takhle na té přesce dva kroužky. Moc se mi to líbí a pásek je opravdu jednoduchý, černý, nic extra, nic výrazného, což já ani ráda nemám, takže jsem si vybrala právě takovejhle. No a tady vám ho tedy v rychlosti už jenom ukážu na postavě, určitě ho nebudu nosit takhle s takovýhle makraťasama, slouží to prostě jenom pro ukázku, protože jsem se nechtěla prostě převlíkat, protože je horko. Máme v bytě 28 stupňů a byla jsem prostě líná brát si kalhoty. Ve třetím balíčku mám kosmetické taštičky, které jsou průsvitné a jsou na takový ten zipík, nevím, jak se tomu úplně říká, a líbí se mi hlavně tedy ten motiv palmových listů, z druhé strany je nějaký nápis, je to velikost A5, co mě tedy naštvalo, že je poslali takhle přehnuté, dala jsem si to mezi knížky a hezky se to rozleželo, ale je to určitě mínus. Taštičky jsou určitě super na cestování, protože jsou průsvitné a vidíte, co v nich je. Jedna tahle taštička vyšla na 20 a samozřejmě si můžete koupit různé velikosti a různé motivy, na AliExpressu je jich miliarda. A líbí se mi, že mají ještě rozšířené to dno, že to není úplně placaté, a tady vám jenom ukazuju, že v tom mám papír velikosti A5, abyste si dokázali představit tu velikost. Poslední balíček dorazil za 30 dní a jsou v něm bělící pásky, které byly sice dražší než 2 dolary, ale na AliExpressu si můžete vybrat i menší balení tedy a vejdete se do těch třeba 2 dolarů, pokud byste chtěli, nebo prostě jenom na vyzkoušení. A já už jsem pásky na zuby několikrát z AliExpressu měla, takže teďko jenom prostě pokračujeme a bělíme dál, bělíme tak nějak průběžně. Všechny odkazy budete mít samozřejmě v popisku videa jako vždycky. Já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!